Vítám vás u dalšího výkladu, milí vodnáři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte pocit, že jste byli jakoby přiřazeni do nějakého jole, ve který se úplně tak necítíte dobře. To znamená, že jakoby vzali jste si na svoje bedra sami nějakou zodpovědnost, ale ještě na vás byla hozená další zodpovědnost. A vy máte pocit, že na vašich bedrech, jako byste měli najednou takovou tu tíhu. Jako by na vašich bedrech pomalu stál celý váš svět. A všechno, co se točí kolem vašeho světa, táhnete vy sami. Strašně si přejete pro sebe a pro svoje blízké spoustu krásných věcí. To je hezký. Ale pořád máte pocit, že se musíte ojevat se životem, ojevat se s osudem. Že musíte pořád o něco bojovat, pořád si musíte něco obhajovat, abyste něco neztratili, abyste na něco nezapomněli. Přijde mi to takový strašně, že jste takový ve stresu, takový strašně stísněný, jo. Ti, co se snaží o perfektní, dokonalý život. Ten jeden člověk, který se o to tak strašně snaží, jeden z vás, ale úplně strašným způsobem. Když nějaké věci pustíte ze své mysli, to, co pustit můžete, on se ten váš svět nezhroutí. To je ta největší iluze, se kterou bojujete. To je jenom informace pro jednoho z vás. Dobrý. Protože v tomhle právě nemáte rovnováhu. Vy pořád jako jste připravený hájit sebe a hájit ty, kteří máte rádi a jste takový jako štíty pro ně, jo. Že vás tak jako může hezky použít, jako využít a zase odhodit, jako. A vy držíte prostě, jo, tu bojovou linii prostě. Já se nedivím, že vám v těchto těch energiích není dobře. Mně by taky nebylo. Protože v tomhle to nemáte rovnováhu. Vy strašně něco moc, strašně moc chcete a já tomu rozumím. Ale proč teďko musíte mít pocit a proč teď musíte mít vůbec pocit, že musíte bojovat úplně o všechno? A čím víc budete bojovat na té vědomé úrovni, a ještě vy si to, někteří z vás si to vědomou víc, někteří míň, že vůbec jako musíte jakoby bojovat, jo. Jak to máte na té vědomé úrovni, že prostě musíte prostě bojovat o to svoje štěstí, jakoby, jo? S kým bojujete o to štěstí? S osudem, se životem, s lidma, sami se sebou. Na jakých úrovních a frontách vy takovýmhle stylem dokážete vydržet bojovat? Já neříkám nebojovat, jakoby, jo. Ale zrovna tohle je styl boje, kde se strašně emocionálně vyčerpáváte. A je to opravdu na vás moc. A to je právě ono. Je, teď už máte pocit, že je toho na vás moc, jakoby, jo. Lidi mají totiž tendenci, úžasnou věc, že na vás nakládat ještě víc, ještě víc, ještě víc, jo.
Kolik to vůbec unesete? Nedávejte jim takovouhle nadvládu sami nad sebou. Protože potom se dostanete přesně tadyhle do tohohle. Do tohohle stavu, do kterého jste se vůbec dostat nechtěli. Jste odpovědní za svoje rozhodování, každý den se člověk rozhoduje. Ale pokud chcete být opravdu šťastný, tak to dělejte i přes to srdce. Nejenom v hlavě, ale i přes to srdce. Přes to srdce si to přejete pro jiný. Přejte si to i pro sebe, přes to svoje srdce. Tato ta osoba odchází z vašeho života jakoby s tím, jakože nejste dost šťastný, nejste dost spravedlný. Prakticky, že už vás ta osoba jakoby na oku teď momentálně nepotřebuje. Nechte tu osobu jít. Nechte tu osobu jít, protože fakt pokud ještě tuto osobu budete chtít něco s touto osobou ještě řešit a já si myslím, že už vám půlka z vás na to ani nezbývá síly, jako já se vám nedivím. Vy nehrajete přeci vabank. Tohle není vabank. A neměli byste to hnát a cpát do takovéhle pozice. Ale je to na vás. Samozřejmě je to na vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.